Takže Garmin prostě je oparník napřed, protože vývojová finanční síla Garminu umožňuje věci, které třeba Polar nebo Suunto nebo Aikoros nikdy nedosáhnou. A když ho budu citovat, říkal, až jako Apple začne dělat outdoorové hodinky, tak budou všichni ostatní jako škrabat brambory. Souvisejícím napadá, nevěřte svým kamarádům. Tak jo, tak ahoj, my vás teda vítáme u našeho YouTube Hodinky 365 anebo podcastu 365, kde jsme si dneska pozvali teda Víťu Kněžínka. Ahoj. Dobře, ty jsi teda přes 2 roky brand manager značky Innovate, zároveň jsi taky recenzent běžeckého vybavení, řekl bych docela zapálený recenzent běžeckého vybavení, a hlavně jsi teda sakra rychlý běžec, protože jak jsme se dívali na tvoji stravu, tak jak tam vidím ty tempa, tak mi to přijde docela šílené, a našel jsem si dokonce, že máš takové svoje jako vrcholy, že jsi dal 5 za 15:55 a půl maraton za 1:14, což jsou dost slušné časy. Nevím, jestli to teda vylepšil, protože tak to už je nějakou dobu, co jsi to myslím zveřejňoval. Tak tě tady teda vítáme, byl to velice dlouhý úvod. Tak ahoj, já jsem rád, že jsem tady poprvé v nějakém podcastu, tak doufám, že to bude stát za to, že to bude zajímavé. Když se přesuneme na první téma, tak ty v roce 2013 si napsal, že co se běhu týče, tak se nedá říct, jestli máš radši dlouhé ultra v horách, anebo rychlé městské silniční závody, protože obě ty disciplíny mají nějaké kouzlo, tak se chci zeptat, jestli to stále platí tady tohle. V principu ano, na druhou stranu za ty roky já už jsem se nazávodil docela dost, protože byly doby, kdy za tu sezónu jsem zvládnul co 14 dnů nějaký další horský závod, 40 až 60 kilometrů. Což byly takové moje oblíbené distance, úplně dlouhé, jako stovku jsem nikdy neběžel, nedej bože 100 milovku. A do toho nějaká silnice, nějaká dráha, takže ta sezona byla poměrně intenzivní, ale teďka v posledních několika letech už závodím opravdu jenom ojediněle. Takže mě víc baví jako takové, nechci tomu říkat úplně projekty, ale vždycky si něco vymyslím, pak to zrealizuju, ať už je to běžecky nebo na kole, na silnici nebo v horách. Pořád platí, že obě ty povrchy jsou pro mě hodně zajímavé a rád to kombinuju, protože vlastně obě jsou to úplně jiné sportovní disciplíny, které každé jako ti dají něco úplně jiného. No a když už teda jako říkal si, že teda hodně si závodil, což můžu potvrdit, protože jsme se potkali na několika desítkách závodů, bych možná řekl, ale co teda považuješ za takové největší úspěchy, ať už silnice, trail, nebo celkově jako v tom běhání, můžou to být i nějaké ty projekty právě? Já asi nejsem běžec na takový úrovni, aby tohle mělo nějakou váhu. Jo, mám nějakých pár výsledků, se kterými jsem spokojený. Na druhou stranu, já jsem nikdy nebyl nějaký úplně extra top běžec, ať už v tom terénu nebo na té silnici. Občas se mně podařilo, nebo dneska podaří něco vyhrát, nebo zaběhnout nějaké slušnější umístění. Na druhou stranu, v posledních letech ten vývoj na obou disciplínách, a na silnici a v terénu, prodělal obrovský vývoj. A ta konkurence šla neskutečně nahoru. Že jestli mám něco zmínit, tak to, co jste říkali, ta pětka s tím půlmaratonem, to jsou časy, se kterými jsem poměrně spokojený, byť teďka zrovna aktuálně cílím trošičku na to ještě posunout. Jestli mám říct něco v terénu, tak je to asi Shooter 54, vlastně okruhový závod v Praze, kde jsem ty 3 kola dal za 4,5 hodiny, což je tempo někde pod 5 minut na kilák, to bylo docela pěkný, s tím jsem byl spokojený. A spadá to i do té doby, kdy jsem si zaběhl ty osobáky na té silnici, jestli se nepletu, tak je to všechno v tom jednom roce. Pěkně. Takže půlmaraton teďkom cílíš nějak posunout dál? No já jsem celou zimu poměrně intenzivně trénoval, intenzivně, jo. Kdo mě zná trošičku víc nebo sleduje stravu, tak ví, že já toho zase tak moc nenaběhám, takže držet od listopadu někdy do jara 50-60 km týdně je pro mě poměrně rarita. Na druhou stranu ta skladba toho tréninku, intenzita, přístup k tomu mě umožňuje i z toho relativně malého objemu zaběhnout relativně solidní časy, byť jako ta špička je někde jinde. A měl jsem ambice si to posunout, i pár běhů jako odpovídalo tomu, že by to mohlo klapnout, jenomže tím, že je tady covid, celkově ta situace kolem závodu byla taková složitější, do toho přišlo poměrně rušný období na jaře, kdy různý důvody mě jako zdržely od toho tréninku, tak jsem nějak zase ztratil motivaci a zjistil jsem, že se mě vlastně nechce, a ono nebylo ani moc kde to prodat, takže to tak nějak vyšumělo, celá ta zimní příprava, ne, že by mě to nějak extra mrzelo. Já jsem spíš, jak se mě říká, spíš tréninkový typ, takže jako
ono to stejně dopadne tak, že si ten půlmaraton jednoho krásného dne zaběhnu někdy jako na měřeným tréninku, než bych se vydal na ten závod, protože i když se vydám někam na ten závod teďka, tak to většinou dopadne spíš blbě, tak mě to ani moc nebaví. Ty jsi vlastně zmiňoval, že ty objemy nebo podle tebe nejsou až tak vysoké, že máš nějakou jakoby skladbu tréninku, s kterou vlastně dokážeš zaběhnout i nějaký ten výkon, tak můžeš nějakým způsobem přiblížit, jakou máš ta skladbu toho tréninku? No, jestli to mám říct jednoduše, tak quality over quantity. Ono to nefunguje úplně obecně a jako taková ta obecná běžecká pyramida tréninku asi každému dobře známá, že ten objemový trénink je základ a bez toho se člověk prostě neobejde. Na druhou stranu já znám hrozný množství lidí, kteří běhají 100-150 km týdně a ta výkonnost tomu absolutně neodpovídá. Zvlášť když člověk běhá dlouhodobě v nějakém trošičku režimu, tak i se zlomkem tady těch naběhaných kilometrů se dá dosáhnout moc pěkný času, pokud ten trénink má hlavu a patu. Což v praxi znamená, že tomu tělu musím dávat nějaký impulzy k tomu, aby se zlepšilo. Pokud budu běhat pořád to stejné, klidně třeba 2-3 hodiny denně, což je obrovská darda, ale v nějakém relativně komfortním režimu, komfortním tempu, tak to tělo se bude za začátku vyvíjet, dosáhnu nějakého výkonnostního progresu, ale relativně rychle dojde k tomu, že se ten vývoj zase a už mě to nikam dál neposune, a i kdybych ten objem navýšil na 200, tak se furt nic moc zásadního nestane. Takže tam je důležité opravdu střídat ty intenzity a dávat tomu tělu impulzy, který ho, nechci říct, zničí, to už je pak zase špatně, že se to přežene, ale donutí tě hrábnout si trošičku do té diskomfortní zóny, která donutí zase ty svaly a celkově ten organismus adaptovat se na lehce vyšší zátěž, což v praxi způsobí adaptaci na tu zátěž o něco nižší, která je pro tebe najednou jednodušší. Takže není to jenom o tom bušit, každý trénink totálně našrot, protože to je cesta do pekel, ať už je to přetrénování nebo nějaký unavový syndrom, ale rozumně to namixovat, aby ty volnější tréninky byly doplněny něčím, co opravdu pro tebe bude hodně náročný, i když to bolí a není to úplně jako něco, co by většina lidí chtělo absolvovat. A právě jsme koukali na tvoji stravu, že docela dost to ještě kombinuješ s kolem, tak jak do toho zapadá? Máš to jenom na vytočení nohou, nebo na tom taky trénuješ? Ono je to tak, že já nemám nějaký úplně zásadní ambice, že bych na něco vyloženě cílil nebo chtěl vyhrávat závody, tím pádem to pro mě není tak podstatný a dělám, co mě baví. Ten můj trénink jako takový, když se podíváte na tu stravu, tak je v podstatě do určitý míry odstrašující příklad, pokud by to člověk s tím běháním fakt chtěl myslet vážně, ale mě to takhle prostě baví, mě to tak vyhovuje. Zase tím, že běhám, respektive trénu poměrně málo, ta časová dotace není nějak extrémní, tak si můžu dovolit těch rychlých, tvrdých tréninků, který mě osobně baví nejvíc, jít relativně vysoký procento, což třeba kdybych běhal tu 100 týdně, tak by nešlo, protože by mě to odpálilo, za měsíc by bylo to tělo úplně zdrancovaný. Já mám vždycky takové vlny, že mám nějaký období, kdy mě baví vyloženě běhat a baví mě třeba vyloženě silnice. Pak během týdne, dvou, tak nějak přirozeným vývojem zjistím, že už na té silnici se mě moc běhat nechce. Víš, třeba teďka, že když mi koukneš na stravu, tak za poslední měsíc jsem běžel dvakrát a jezdím na kole. Jezdím poměrně dost, teďka hlavně na silničce. V létě teďka zase se mě to pomalečku začíná překlápět na bike, takže budu zase nějakou dobu jezdit na bajku a pak buď bude nějaká motivace začít zase běhat, nebo se mě prostě bude chtít a zase začnu běhat. Takže mě to jde v takových jako nepravidelných cyklech a jde hlavně o to, aby mě to bavilo a nemám vůbec výčitky svědomí, že bych měl dneska jít běhat, když se mě prostě chce na kolo, tak jdu na kolo, když se mi na kolo nechce, tak se jdu proběhnout a tím, že jako dávno jsem dospěl k tomu, že nehodlám obětovat zbytečně moc tomu, abych byl na tom půlmaratonu třeba o půl minuty rychlejší, pro mě je mnohem důležitější, abych se tím sportem bavil. Já jsem si všiml na stravě, že když se podíváme na ty souhrny, tak ty tam máš na kole najetých nějakých přes 1000 kilometrů, 2000, omlouvám se, ale všiml jsem si, že vlastně tam je za nějaký týden v červenci 353 kilometrů, což je najednou jako velký objem. Tak co se ten týden dělo? Nějaká cyklodovolená? Ne, byl jsem se projet do Beskyd, najel jsem asi 220. Takže na jeden zátah chceme. To je přesně ono, jako prostě tak nějak jsem si to namyslel už asi týden dopředu, kamarádi byli na nějakém kempu v Karlovicích, tak jsem jednoho překecal, ať se tam vezme silničku, dojel jsem z Ostravy do Karlovic, to je nějakých 70 nebo 80, tam jsme se potkali, dali jsme si tam přes Makov a Bečvy a Soláň okruh 50-kilometrový a pak jsem přes Bílou, Ostravici a Čeladnou, jo, zase zpátky domů, vyšlo to nějakých
220 km, 7 hodin a prostě pěkný den na kole. Bylo pivíčko na konci? Bylo až v průběhu, ale ne, je pravda, že na kole se snažím jako tohle omezovat. Na druhou stranu jako 1/10 kuběru asi člověka nějak moc neroseká i v tom provozu je pak schopný fungovat. Místo gelu, že? Je pravda, že gel jsem měl asi jenom jeden. Jak třeba když závodím, tak tu výživu řeším hodně a dost jako sofistikovaně a intenzivně, ale při tréninku naprosto minimálně. Tak to by nás asi docela zajímalo, tak povídej, jak když závodíš teda, tak řešíš tu výživu, protože už jsme tady měli několik lidí, vždycky jsme se ptali Tomáš Tveráka, Pavla Urbačku a dalších lidí, tak jak to máš ty s výživou na závodech? No já jsem se historicky párkrát spálil v mých běžeckých začátcích, nebo občas to nebylo ani až tak úplně začátky, ale obecně tohle plyne vždycky z nějakého podcenění té situace. Zrovna včera jsme se s někým bavili, že Hostýnská osma je jen 60 km. Nikdy to není jen. Pokud to není 10-kilometrový závod, nebo řekněme do hodiny, tak to nikdy není jen. A zase se vrátím třeba k tomu šutru, kde jsem to jednou běžel. Naháněli jsme se tam na čele s jedním borcem a na 30. kilometru mě tak seklo, že vzdušnou čarou, tam je občerstvovačka jenom v cíli okruhu, to znamená po nějakých necelých 18 kilometrech a jinak člověk běží celou dobu sám. A já jsem si do druhého kola nevzal gel, nechal jsem to tam ležet na stolku, říkal jsem si, jo, však to je v pohodě. A pak už se mi nechtělo vracet těch 500 metrů, kdy mi to došlo. A pod tím posledním kopcem opravdu na dohled cíle, já jsem myslel, že tam nedojdu. Taková hypoglykemie a totální vypnutí, tak jsem se nějak vyškrabal na kopec, tam Michal Dobijáš, který ten závod organizuje, tak seděl, fotil, chvilku jsme si povídali a říkal, hele, seber se a prostě dojdi tam, se musíš dojíst, tady jako ti nepomůže si odpočinout. A je to tak, prostě v momentě, kdy tomu tělu dojde palivo, tak jako z toho odpočinek nikam nevede a jediný co, tak doplnit zase zásobu cukru, tuku, aby to tělo se nějakým způsobem zpamatovalo. No, tak jsem tam nějak nakonec došel, snědl jsem asi půl kila čokolády, vypil 2 litry džusu, koli, všeho možného a bylo mě docela fajn, pak jsem jenom popoběhl někam pro věci 10 metrů, to tělo úplně vypnutý, říkám, aha, tak dneska už nikam nepoběžím, protože mě pár lidí přemlouvalo, abych ten třetí okruh ještě dotočil, tak to jako nikam nevede. A tohle to se mně povedlo ještě tuším jednou na nějakém závodě a to byl takový jakoby finální impuls opravdu to nepodcenit, takže v rámci těch horských závodů pro mě optimální režim byl mezi 45 a 60 minutama do sebe něco dostat a já mám naštěstí poměrně plechový žaludek, takže já jsem schopný fungovat 8-hodinový závod v podstatě výhradně na gelech plus na občerstvovat si třeba kousnout do pomeranče, banánu nebo si dát pár kostiček čokolády, ale to spíš jen tak, že na to mám chuť a doplněk, než bych na to nějak spolíhal. A kombinace buď voda nebo nějaký řídký jonťák s gelama, kvalitníma gelama, že tam je obrovský rozdíl jako mezi jednotlivými produktama, že je dobrý si trošičku nastudovat to složení, jak to funguje a udělat si nějakou vlastní zkušenost, protože jsou na trhu věci obvykle ty levnější, které jako bych výrazně nedoporučoval, protože to je prostě velký špatný. A pak je celá řada ale věcí, které opravdu jako fungují, jsou dobře střebatelné a tu energii dávají tak, jak by bylo potřeba. Takže mezi 45 a 60 minutama do sebe jeden ten gel dostat, plus mít ještě zálohu, že jsou některé takové tekutější nebo rychle vstřebatelnější jako varianta v momentě, kdy přichází nějaká energetická krize nebo vím, že bude nějaký úsek, který je výrazně náročnější, tak to ještě podpořit. A co si budeme povídat těch hor, jako ta teoretická příprava je základ úspěchu, takže vědět, co mě kde čeká a počítat s tím s tou výživou. Jednou, že není úplně tak dlouho, co běhám s nějakým sportestrem, s GPS-kou, s hodinkama. Bývaly doby, kdy jsem běhal prostě jenom se stopkama nebo úplně bez ničeho. A jednou na Hostýnské osmě, už nevím proč, ale vůbec jsem neměl hodinky. Tak to bylo taková vtipná situace, že vždycky, když jsem v tom lese potkal nějakého turistu, tak jsem se ptal, kolik je hodin, abych věděl, kdy si zhruba mám dát ten gel. Protože jsem prostě neměl, mobil byl zahrabaný někde, to hrá ještě, to jsem měl tlačítkový telefon, to už je pár let zpátky a taky... Až bude asi víc než pár. No, člověče, není to tak moc, třeba 5 let zpátky. Já jsem docela dlouho fungoval jako bez něčeho chytrýho po kapsách. Byť dneska už na to nedám dopustit samozřejmě, jako, ale ta doba se hrozně rychle mění. Nicméně prostě neměl jsem nikde jako rychlý přístup k něčemu, co by mi ukázalo čas, takže jediná možnost byla jako ptát se lidí, kteří byli kolem. No. Ale v momentě, kdy tu výživu chci řešit, tak na jako, pocity se obvykle nedá spolíhat, protože hlad, žízeň a tyhle věci, když přijdou, tak už je prostě strašně pozdě.
Tak improvizace je důležitá, že ptát se lidi. Když už se bavíme o té výživě, tak nechci zbytečně skákat někam úplně jinam, tak mě zajímá, protože vždycky se víceméně každého na to ptáme, tak výživa mimo závod, řešíš nějak prostě jako stravu, alkohol, samozřejmě pivka v průběhu, že to jsme uslyšeli. Ale krom toho řešíš nějak tu stravu, snažíš se pečovat o sebe? Jako ne. Snažím se nebo... Děkuji za pověď, tak se dosuneme dál. Asi se nedá úplně říct, že bych vyloženě jako prasil, ale tak i takové chvíle se najdou, zase na druhou stranu si u koho ne. Na druhou stranu, že bych to nějak sofistikovaně řešil, to si říct nedá, protože zase se vrátím k tomu, že pro mě ten běh nebo ten sport není něco, kde bych potřeboval si jako plnit ambice. Já jsem spokojený s tím, kdy jako jsem schopný předvádět nějaký, řekněme, nadprůměrný výkon. Byl bych naštvaný, kdybych najednou zjistil, že jsem úplně marnej, to určitě. Na druhou stranu nemám takový ten hnací motor, že musím být nejlepší, že musím vyhrávat. A v momentě, zvlášť v dnešní době, v dnešní konkurenci, ve všech disciplínách, opravdu to musíš obětovat hrozně moc. Ať už je to ten trénink, ta regenerace, ta životospráva, tak tohle jsou všechno věci, bez kterých na nějakou, řekněme, úplně tu nejvyšší úroveň se dostat nejde. A nebavíme se teďka o olympiádě, ono stačí tady vyhrát nějaký jako český nabitější závod. Tak celkově ten přístup k tomu životnímu stylu a k tomu sportu už musí být absolutně na prvním místě a mě to za to prostě nestojí. Já se tím sportem bavím a představa, že zaběhnu desítku, ne za 33, ale 32 něco a je to kvůli tomu, že si prostě měsíc nedám pivko, nekousnu do pici, tak to by mě fakt nebavilo. Mm-hmm. Tak se tak můžeme asi řešit trošičku jinam, protože mě, nebo chceš se ještě něco bavit ohledně stravy? Ne. Protože my jsme se dozvěděli, že máš teď, nebo spíše trošku opožděně, gratulujeme k čerstvě narozené dceři Leontýnce. Leontýnka se jmenuje, že? Mám to dobře. Tak se vybízí otázka, změnilo se něco, protože ty jsi říkal, že ten trénink máš takový, že jako netlačíš to úplně na pilu, ale je něco, co se změnilo v rámci tvého tréninku s příchodem novorozence? Zatím ne až tak moc. Já si myslím, že tohle teprve přijde, protože teďka je takový období, kdy Leontýnka prostě leží, spí, občas jakoby už začíná interagovat, ale nicméně pořád je to novorozenec, který přeci jenom té péče vyžaduje relativně málo a je úplně zlatá. Jo, znamená, že my jsme schopni s ní dlouhé procházky, sednout si někde na jídlo v hospodě, což tak zjišťuju od známých není úplně samozřejmost, tak musím zaklepat, že opravdu nám tohle funguje velmi dobře a i má drahá polovička je naprosto úžasná a zvládá všechno víc než skvěle. Takže zatím je to období, které mě nějak zásadně v tréninku neovlivnilo, protože prostě po práci odpoledne, když se na hoďku a půl seberu, jedu na kolo, tak holky jsou s tím v pohodě. A tím, že právě ta časová dotace do toho tréninku není nějak extrémní, tak to ani ten rodinný život nějak zásadně neovlivňuje. Myslím si, že nebo tohle... Třeba na 7 hodin do, na kolo. Čas od času, jako jsem... Ale na druhou stranu, to jsem měl zrovna dovolenou, takže v podstatě místo práce, jako těch 8 hodin, jestli je stráví za stolem nebo na kole. Jasně. Ale to je hodině a záležitost, jo. To nemám v plánu tohleto v létě někdy opakovat, ale zase je to tím, že Natálka je úplně zlatá a nejhodnější a toleruje mi občasný takovýhle nápady, ale až bude Leontýnka maličko růst, bude chodit, bude jako akčnější, bude méně spát a víc fungovat, tak předpokládám, že se tohle změní, ale zase nemám s tím nějaký problém, protože aspoň trochu toho času na ten trénink předpokládám, že vždycky vyšetřit bude a prostě půl hodina intenzivního běhu 4x týdně mě ke štěstí stačí a to si myslím, že snad by neměl být problém, ale uvidíme. Paradoxně jako větší zásek do tréninku bylo v momentě, kdy jsem se stěhoval z Brna a měnil jsem práci a všechno, tak já jsem v některých věcech hrozně autista, než si najdu ten svůj režim, kde v Brně jsem byl schopný, no, zvyklý fungovat, takže jsem trénoval v podstatě do práce a z práce, ať už běh, koloběžka, kolo, cokoliv, tak najednou v Luhačovicích buď jsem na remote na home officeu v Ostravě, a nebo když jsem v Luhačkách, tak přespávám 150 metrů od firmy, takže tohle jaksi nebylo možné a trvalo mi asi rok, než jsem začal nějak rozumně fungovat a vrátil se. Intervaly do práce a zpátky, 10-20 intervalů tam a zpátky na plný výkon. No. Nevím, jestli by to fungovalo. Jak mě obvykle trvá, než si najdu nějaký svůj režim v tom tréninku, tak zrovna zatím jako s Leontýnkou nějaký zásadnější rozdíl nenastal. Říkám, všechno to vychází z toho, že ta celková časová dotace je kolik 4-5 hodin týdně a tím pádem to není jako nějaký zásadní problém.
Tak pojďme teda uzavřít takovou běžeckou kapitolu, sice teď jsme trošku odskočili, ale běžeckou kapitolu tím, že máš neskutečný nadhled vlastně na českou běžeckou scénu, na závody a takové, víš, jak to chodí. Tak co bys jako, jak bys srovnal českou běžeckou scénu světovou, co se týče závodů, organizátorů, nebo jestli i nějaké závody třeba vyzdvihneš, co máme v Česku fajn? To je těžká otázka. Ono jsou to zase věci, které se v posledních letech hodně změnily a jak jsem říkal, tak v posledních letech já už jsem toho nezazávodil tolik, jak ještě těch pár let předtím. Na druhou stranu Česká republika, potažmo Slovensko, je ve spoustě věcech naprosto unikátní. Ať už je to třeba síť běžeckých obchodů a speciálek, to jako skoro nikde jinde na světě není a s tím souvisí i ta síla té komunity, respektive ta četnost a kvalita těch závodů. Bychom měli být neskutečně šťastní, jak to tady funguje, protože stačí překročit hranice víceméně libovolným směrem a nic takového ani vzdáleně tam nenajdete. Já osobně mám rád logický, pěkný závody, takže v Čechách rozhodně jesenický maraton kvůli trase. Organizačně jsem se výjimečně setkal s tím, že někdy něco nefungovalo. Přijde mi, že ty lidi, kteří ty závody organizují, tak většinou tomu dávají hodně a v jednom jediném případě nechci dělat negativní reklamu, ten závod ani nefunguje, tak tam jsme se trošičku chytli s organizátorem kvůli různým věcem, ale to je naprosto jako výjimka potvrzující pravidlo, že drtivá většina akcí u nás, kterých jsem měl možnost se zúčastnit, tak byla naprosto v pohodě. Jasně, vždycky se třeba něco málo nepovede, ale je tam vidět ta reflexe a nějaký rozumný přístup. Takže jesenický ani ne tak kvůli jakoby celkově tomu závodu jako takovému, ale vyloženě kvůli trase, která byť spoustu lidí trošku remsá, že je tam relativně dost asfaltu, tak pro mě tím, že se běží z A do B a překonají se celý hřeben a ty nejhezčí místa Jeseníku, tak je fakt krásná. Na Slovensku něco hodně podobného typově, tak je non-stop hřebenem Nízkých Tater, vlastně z Trangošky do Donoval, nějakých necelých 50 km, zase běží se hřeben. Ta logistika díky tomu je trošičku náročnější, ale ten závod pak je neskutečně nádherný. Pak, když to vezmu z druhé strany, tak atmosférou a takovou tou komunitou a tím děním kolem toho závodu, tak je to paradoxně úplně jako opak k tomu, co jsem teď zmínil, právě třeba ten pražský šutr, kde když člověk dorazí, tak z těch 200 lidí, kteří se tam kolem toho motají, tak 120 jich znám osobně, takže to je vždycky fajn, byť ta trať je jako okruhová a běhá se furt dokola. Podobné je to pak na Hostinské osmě tady na Moravě, protože to je zase závod, kde z těch 600 lidí, jestli se nepletu na startu, tak drtivou většinu člověk zná minimálně od vidění a ta afterparty a celkově jako komunita kolem toho závodu fakt stojí za to. Takže to jsou tři, respektive čtyři takový závody, který bych nějak vypíchl, ale kam těch jako pěkných akcí je obrovská hromada a myslím si, že každý si najde to svoje. Ať už je to někdo, kdo chce prostě hoblovat ty výškové metry, tak je tady hromada akcí, které jsou směřované právě tady na to. Ať už je to někdo, kdo chce spíš běhavější profily, jaro, zima, ale to prostě těch možností je neskutečné množství. Co nám samozřejmě trošičku chybí, tak je ta epičnost těch vyšších hor. A byl jsem ať už jako support nebo divák a nebo účastník v podstatě na všech těch hlavních evropských závodech, na Lavaredu, v Kaprunu, na rakouském Ultra, Grossglockner Ultra Trail a nebo na UTMB, tak všechny ty akce mají něco do sebe, zase můžeme tam narážet na nějakou větší komerčnost, ale v momentě, kdy je člověk součástí toho běžeckého davu, tak si myslím, že tohle stejně nějak zásadně moc nevnímá. Jediný, kde to bylo trošičku nepříjemný, tak bylo Šamoný, protože těch lidí je tam opravdu hodně, ale zase myslím si, že to je věc, kterou nevnímá člověk z té trati, ale paradoxně víc jako divák nebo support, protože stát v koloně ve snaze dostat se na nějaký checkpoint, protože těch aut je tam 150 a ty cestičky úzký, tak to bylo takový jako nic moc, ale pokud odhlídneme tady od těch organizačních věcí a vrátíme se k tomu čistě běžeckému zážitku, tak samozřejmě tyhle ty alpský potažmo dolomitové destinace nabízí něco, co české hory nenabídnou, ale ono každý má svoje kouzlo. Což mě pak vždycky přišlo vtipné srovnání některých třeba parametrů českých závodů právě s těma alpskýma, protože ano, my jsme schopni tady třeba v Beskydech natočit závod, který má poměr výškových a dálkových metrů, takový, který snad nikde jinde není.
ale ta náročnost je poloviční oproti jiným závodům, vyloženě v těch Dolomitech nebo Alpách. Je to daný terénem, charakterem toho terénu a prostě jsou to úplně nebe a dudy, nedá se to nějak rozumně srovnat. A jak už ti nejrychlejší kluci u nás ukazují, tak i v Čechách, když člověk chce vyhrát na nějakém prestižnějším závodě, tak musí mít podobnou výkonnost, jako když chce vyhrát v Rakousku na Igru. Vystřela teďka Tom Hudec, Dominik Skokan, Tomáš Tverák, Mára Cousiris, Aspol, Jirka Petr, Jirka Čípa samozřejmě. Prostě to jsou kluci, kteří jsou schopni běhat top 10 de facto na čemkoliv, včetně mistrovství světa, takže těch běžců tady máme a minimálně z hlediska kvality startovního pole Čechy rozhodně nějak zásadně nezaostávají. Tak dokud jsme tak nějak probrali běh, závodění a podobně, ale mě zajímá vlastně ještě takový jako druhá strana vlastně toho tvého počínání a to je vlastně to recenzování, které jsem zmiňoval už na začátku, protože ty si už někde psal, že jsi napsal přes 500 článků, které už teďkom jich možná bude ještě více než těch 500, že jsi vyzkoušel přes 100 párů bot a podobně a samozřejmě i chytré hodinky, protože ty recenzuješ tak, jak jsem se díval, takom si nadal recenzoval Vantage M2. Tak krom těch webů, kde přispíváš, taky máš ještě svůj web, blog a co tě vedlo vlastně botarna.net, to myslím je? Pardon. Že CZ byl obsazený. Tak co tě vedlo k tomu, že bys si udělal ještě k tomu všemu, co děláš jako vlastní? Tak Botarna vznikla úplně na začátku. To paradoxně je to důvod, proč jsem vůbec s psaním, otevřelo mi to možnost vůbec jako začít psát. Protože kdysi dávno, kdy ještě vůbec jako nikdo v Čechách nevěděl, že existuje nějaký Vítek Kněžínek, tak jsem si založil blogísek, to bylo ještě botarnablogspot.com nebo něco takového, bylo to na nějaké subdoméně, protože že to mě bylo, já nevím, 20 studentek, prostě nebudu platit za hostinka doménu. A tam jsem napsal pár článků, v tu chvíli, takhle, když začnu úplně od začátku, v tu chvíli už jsem pracoval, myslím si, ještě jako brigádník, ne na full time, v TriExpertu, vlastně v běžecký speciálce, a ty boty mě tak nějak bavily, hodně jsem toho o tom načítal, troufám si říct, že už jsem jako nějaké ty znalosti do té doby pozbíral, byť si toho materiálu mi rukama zase tak moc nepřišlo, ale měl jsem tak nějak nutkání sepsat jakoby nějakých pár postřehů, jak vybrat batoh, jak vybrat boty a tak. A nějakou shodou okolností tady toho mýho blogisku si všimli Majdan Drašova s Markem Strčelíkem, který v tu chvíli zakládal nebo čerstvě založili projekt Rango, který běžel pod Idnesem, že Marek býval šéfredaktorem X-mena a pak vlastně si založil ten svůj vlastní projekt Rango, který byl orientovaný primárně na to běhání s nějakým lehkým přesahem do multisportu. A jim se ty texty, které jsem psal, líbily a protože Marek vlastně absolvoval operaci srdce, tak úplně, a Majda taky není úplně elitní atlet, tak dostali k otestování z Mizuna možnost otestovat závodky, tuším to byly Wave Hitogami, což je bota, kterou ani jeden z nich nějak moc nevyužil. A Majdu napadlo, hele, tak pojďme to zkusit dát Vítkovi, ať nám na to napíše recenzi. Tak mě donesli, já jsem na to napsal recenzi, musím říct naprosto nekriticky, že ta recenze měla docela úspěch. Nevím, čím to bylo, jestli prostě tím stylem psaní, nebo tím, jak jsem se snažil jako pravdu to zpracovat tak, abych s tím byl spokojený, tak veskrze ta odezva byla pozitivní, což pak samozřejmě vedlo k nějaký další spolupráci. A ze začátku to bylo nárazový, to znamená, když přišel do redakce nějaký materiál, který bylo potřeba otestovat, tak to Majda přesměrovala na mě. Do toho třeba jsme se času domluvili na nějaký obecnější článek. A teďka nechci kecat, že už je to dávno, už mi to trošičku splývá, ale po nějaké době, jestli to bylo půl roku, rok, to už si nepamatuju, tak jsme se domluvili na intenzivnější spolupráci. Já jsem v podstatě několik let v kuse psal 2 články týdně, což je poměrně velký objem a tam právě vzniklo těch přes 500 článků, protože tohle to trvalo nějakých 5 let, což dělá těch zhruba 500 článků, do toho občas něco do ještě jiných médií. Právě skrz moji práci v běžecké speciálce, tak jsme samozřejmě byli v kontaktu s Běhej, s Ranem, s dalšíma magazínama, takže ty moje publikace se občas objevily i jinde, ale drtivá většina, přes 90% textů nebo obecně obsahu, tak byla publikována na iDnesu pod hlavičkou Rangou. Pak vlastně Marek s Majdou odešli
pod CNC Czech News Center, kde se to jmenovalo eSport Live. Tam to směřování, nebo tam, kam to management tlačil, tak mě velmi rychle přestalo být úplně sympatický. Ono to vycházelo i pod hlavičkou Blesku, a byť to mělo vlastní režii, tak přece jenom ten tlak na produkování určitého typu obsahu tam byl a bylo to takový jako hlavně rychle a jednoduše, což mě úplně nebylo sympatický, a domluvili jsme se na tom, že tohle mi prostě smysl nedává. O čtvrt roku později ke stejnému závěru spěl právě Marek s Majdou a v tuhle chvíli běží Rangu jako nezávislá platforma přímo pod nima dvěma bez zaštítění nějaký mediální domů. Ta spolupráce už není tak intenzivní, je to i kvůli tomu, že já toho času teďka taky už nemám tolik, ale pořád v nějakých pravidelných intervalech ty moje texty, primárně recenze, občas něco obecnějšího se tam dá najít. Takže je to nějakých už kolik, 7-8 let, co píšu. Pěkně. Tak teda jako tvůj web se většinu času zaměřuje teda na boty, co jsme tak koukali, a celkově jako už si prošel hodně páru bot, tak teď ta nejčastější otázka. Ano, doslova prošel, proběhnul. Ta nejčastější otázka, máš nějaký nejoblíbenější model nebo něco, v čem běháš nejraději, nejčastěji? To se mění, protože samozřejmě i ty boty se mění, vyvíjí nějakým způsobem. Musím říct, že jsem se hodně zamiloval do té karbonové platformy, protože to je věc, která mě hodně baví, tím, že i teďka zrovna mám období spíš silničářský víc než trailový, protože nějaký jako trailový závod, další jsem neběžel už hodně dlouho, tak ta silnice je mi bližší a tím pádem samozřejmě ten výkon a s tím už se spojeny právě ty karbonové modely, tak tam je pár věcí, které mě hodně baví. Ona žádná z těch bot není vyloženě špatná, ty rozdíly jsou relativně drobný, ale asi nejsympatičtější je mi Endorfin pro Saucony. Na druhou stranu střídám to poměrně jako pravidelně nějakých 5-6 různých modelů, různých značek, a pokud to má ty parametry, které ta bota má mít, tak to funguje moc pěkně. V trailu tam nejlepších časů, nejlepších výsledků a nejspokojenější jsem byl paradoxně s botou, která vůbec není trailová, což bych vůbec neměl říkat, protože vždycky říkám, že takhle by to vůbec fungovat nemělo. Ale ono je to spojené. Ono je to spojené s tím, že když člověk přesně ví, co od té boty chce a uvědomuje si případný negativa, tak samozřejmě si může dovolit to ohýbat. Tam je důležité, aby člověk neměl nějaké obecné očekávání od silničky v horách a pak byl zklamaný z toho, že ji rozkube, což já jsem počítal s tím, že ji rozkubu, takže jsem s tím nespokojený nebyl, anebo že to bude klouzat a tak podobně, takže třeba Tatranskou šelmu nebo právě ten můj nejlepší čas na šutru, tak jsem běžel v modelu Huaka od Kawanwan, ten model už se dávno nevyrábí, a to byla triatlonová, respektive silniční bota, která v podstatě neměla vůbec vzorek, jenom na špičce úplně té noučkou vrstvu gumy, a za sucha v jednoduchém trailu byla úplně dokonalá. Na druhou stranu, jak bylo zapršelo, tak je konec, protože tím, že tam ten vzorek nebyl, tak samozřejmě ta bota absolutně ztrácela trakci a nebylo by to úplně ono, takže to byla bota historicky, která mě bavila velmi, na kterou rád vzpomínám. Teďka v poslední době nejblíž tady tomu je asi nová teda Ultra 270 Innovate, která má podobné parametry. Má hodně podobnou pěnu tlumicí, má hodně nízký drop, což já obecně moc nevyhledávám, ale tady to nějakým způsobem funguje, a celkově mě to tu Huaku hodně připomíná, takže z těch trailovek nejvíc času teďka trávím v těch teda ultrách. No a ještě jsme teda našli v roce 2013, si právě napsal, že nepohrdneš během na boso a taky nepohrdneš samozřejmě tlumenýma botama. Já si pamatuju, když jsme se, možná to bylo poprvé, co jsme se potkali, tak jsme stoupali při Perunské maratonu na Ostry a jsme říkali, že jsem strašný magor, že jsem to šel totiž trail rok 125, 135, něco takového, myslím si, nebo 150, byla to prostě úplně jedna z nejtenčích bot od toho. Tak jak to máš s tímhle? Ještě to platí? Běhaj sem tam na boso? Nebo... No, ty trail roky, ve kterých jsi to běžel, tak je bota úplně bez mezi podešve, což v praxi znamená, že pod chodidlem už je rovnou ta gumová podrážka a nic jiného. Takže souhlasím s tím, co jsem tvrdil před 8 lety, že jsi magor, protože to prostě vůbec nedává smysl. Já mám docela jako skřivený nohy, protože kdo mě někdy viděl běžet, tak ví, že já mám kadenci kolem 200 kroků za minutu, tak nějak jako přirozeně, když jsem ještě jako děcko, než si zjistil, že fakt nevyrostu, tak jsem hrál basket a
Vždycky mě všichni trenéři říkají, natáhni krok, což se mě naštěstí nikdy nepodařilo a teď z toho těžím při běhání, protože obecně jakoby efektivita mýho pohybu je poměrně vysoká a zásadní roli v tom hraje poměrně vysoká kadence a dopadám hodně do špiček. Což na jednu stranu je fajn, na druhou stranu to klade dost enormní zátěž právě na šlachy v chodidle a achilovku, což je zase výhoda v tom, že běhám relativně málo, protože při tomhletom stylu běhu a stavu mi chodidel, kdybych dlouhodobě běhal přes těch 100 kiláků týdně, tak věřím tomu, že ty nohy by se začaly ozývat, protože je to takový hotspot poměrně. A tím pádem třeba v barefootu já fungovat nemůžu dlouhodobě. I na chození mám od Viva nějaké sandály, zkoušel jsem i boty a mě z toho šíleně bolí nohy. Tím, že mám tu podélnou klenbu hodně zatuhlou, hodně zvednutou, tak ty nohy dostávají při stání šíleně zabrat a aspoň nějaká drobná vrstva tlumení je pro ně must have. Na druhou stranu, jako před, po tréninku vyklusání na hladkém asfaltu, na tartanu, na dráze nebo na trávě, na boso je super. Na druhou stranu, tohle je vždycky jakoby nějaká recovery fáze nebo warm-up fáze, nikdy ne tréninková. Já jsem tuším někde říkal nebo napsal a do dneška s tím souhlasím, že barefoot nepatří do hor. Jsou lidi jako třeba Peťa Miková, která i v barefootových botách je schopná předvádět neskutečné výkony, na druhou stranu ona sama řekne, že kvůli tomu ty seběhy musí prostě chodit hodně opatrně. Jí to nějakým způsobem funguje, stojím si za tím, že nemusí člověk mít vyloženě maximalistické boty od Hoki nebo od Altry nebo od jiných značek. Ta vrstva tlumení stačí nějakým způsobem racionální, ale zvlášť s náročnějším kamenitým terénem je ta ochrana chodidla něco, co mě pomůže dosáhnout kvalitnějšího výsledku. Je to o tom, že ano, lidské tělo, respektive lidské chodidlo bylo evolucí vyvinutý jako geniální běžický nástroj, ale musíme se podívat na to, jako k jakým účelu. Znamená, jaký tempo, jaký vzdálenosti a jaký terén se očekává od toho lidského těla, že bude překonávat. A 100 km v horách v intenzitě totálně našrat zhodnění něco, co by jako evoluce zamýšlela. Takže je logický, že nějaká forma podpory v podobě vybavení je věc, kterou to tělo rozhodně ocení a umožní mi fungovat třeba bez zranění nebo v lepším výkonu po delší časový úsek. To stejný platí na silnici, jo? Že málo kdo má vyloženě geniální techniku a určitá vrstva tlumení, určitě určitým způsobem stavěná bota je něco, co v podstatě vždycky má benefit, protože přirozený pohyb nemá se sportem v drtí většině nic společného. Když se tady vlastně tak trošku bavíme o té technice běhu, tak ty si není tomu asi tak dávno, co jsi psal článek o dropu a ty jsi tam vlastně měl tam přímo téma, jako proč bychom ho měli snižovat. Vím, že to téma asi není úplně jako na jednu větu, ale můžeš třeba nějak jako zhrnout, třeba proč bychom ho měli teda snižovat. Aby naši posluchači věděli. Tyjo, kde ten článek vyšel? Myslím, že na Rangoutu vycházel. Abych si neprotiřečil. Drop je jako hrozně složitý téma. Jakože ty na různé weby píšeš o tom dropu něco jiného? Ne, to úplně ne. Ale je pravda, že občas jako na svojem desítka je nejlepší, na Rangou nula, ideálka. To je právě přesně to, co se snažím říct. Ta hodnota toho dropu v podstatě je naprosto relevantní. Sama o sobě, jestli ta bota má 10 mm, 8 mm, 4 mm, to je úplně jedno. Nebo úplně jedno. Úplně jedno to není, ale to je právě, jako tady se dostáváme dost jako strašné kolize, protože když píšeš článek, tak nevidíš, kdo ho bude číst. A musíš se držet nějakých obecných principů, který ale v určitých případech jako vůbec nemusí fungovat. Takže tím, že jsem 7 let strávil na prodejně komunikaci s lidma o tom, jaký boty by si měli vybrat, jaký by si měli koupit, tak tam je možnost 20 minut s tím člověkem jako popovídat, zjistit, jak je na tom a doporučit mu nějakou variantu, která v mých očích je nejlepší. A velmi často je to v rozporu tady s těma obecnýma poučkama. Jenomže k tomu máš nějaký konkrétní důvod, který znáš. Když máš čtenáře toho blogu, článku, čehokoliv, tak musíš počítat s tím, že těm lidem naseruješ nějakou základní informaci, se kterou oni pak dál budou pracovat a na tom si budou stavět nějaký svůj vlastní názor nebo vlastní zkušenost a pak si to třeba posunou někam dál.
V obecné rovině. Vysoký drop se používá historicky kvůli tomu, že drtivá většina lidí dopadá s dlouhým krokem přes patní část a tím pádem potřebuješ to tlumení vykompenzovat. Protože jenom chci poznamenat, že pokud by jenom nevěděl, tak drop je vlastně rozdíl mezi špičkou a patou. Výškou tlumení ve špičce a v patě, ještě úplně na začátek by bylo asi dobrý zmínit, že výška dropu nemá vůbec nic společného s výškou a kvalitou tlumení. Protože existuje celá řada bod s nulovým dropem, které jsou extrémně měkké, extrémně tlumené, a pak jsou tady zase nějaké oldschoolové závodky, které mají třeba 10-12 mm drop a přitom je to tenká, tvrdá bota jako prkno. Takže drop nesouvisí úplně s kvalitou tlumení, ten sklon vyloženě ovlivňuje mechaniku toho kroku. Říkám, historicky se používaly boty s vysokým dropem, protože rekreační běžci do dneška v nějakých 90% případů dopadají přetaženým dlouhým krokem před těžiště přes patní část toho chodidla, a tím, že v patě je toho materiálu víc, tím, že ten drop třeba 10 mm, tak v patě je o 1 cm víc tlumicí pěny než ve špičce a tím pádem tam dostávám víc prostoru k absorpci toho nárazu a ten sklon mě pomůže jakoby rychlejšímu přechodu, transition do té špičky a plynulejší odraz. Na druhou stranu, žádný tlumení nikdy není úplně dokonalý, nikdy nechytne 100% toho nárazu, takže strašně často chodí do obchodu lidi, řeknou mě, bolí tady někde koleno, potřebuju na to boty. To není úplně dobrá strategie jako dlouhodobě běhat bez zranění, ale to je zase na jinou diskuzi. Efektivní cestou, jak z tohohle ven, to znamená dosáhnout větší šetrnosti, nižšího rizika zranění a potažmo nějaké vyšší efektivity a rychlosti, tak je zapracovat na kvalitnější, lepší běžecké technice, zase je to v uvozovkách, což je dopad, někdo říká přes špičku, někdo přes střed chodidla, ten rozdíl tam de facto nějak zásadní není. To v praxi znamená kratší krok ve vyšší kadenci, že udělám víc kroků za minutu a dopadám víc na bříška, na takzvané metatarzy, vlastně na tu střední část chodidla. Když mám ten vysoký drop, tak ten pomyslný podpatek pod tou patou mě trošičku brání dopadnout přirozeně právě na ty bříška toho chodidla, protože se mě to chodidlo zasekne o tu zvýšenou patu ještě předtím, než na to bříško stihnu dopadnout. Tím pádem při snaze o aplikaci tady té lepší techniky dopadu na střed, ten nižší drop obecně je trošičku lepší. Na druhou stranu, když už to pak člověk umí, tak i v těch botách s vysokým dropem se úplně bez problému dá běhat přes špičky. Já jsem toho živoucím důkazem a není to nějaká rarita, tam prostě to přetlačím jakoby flexibil toho kotníku náklonem a i v botách centimetrovým dropem se naprosto bez problému dá dopadat na střed. Krásným důkazem jsou právě třeba ty moderní karbonové závodní boty, které všechny pracují s dropem někde 6-8 mm, což jsou poměrně vysoké hodnoty a naprosto bez problému to funguje i s optimální běžeckou technikou, ať už jsou to Keňani, ty paní nebo tady český kluci, který v tom běhají, že ti atleti běhají fakt krásně a tahle ta bota i s vyšším dropem je v tom nějakým způsobem nelimituje. Na druhou stranu, když jsem začátečník hobík a snažím se o nějakou transformaci té techniky, tak bota s tím vyšším dropem mi v tomhle moc nepomůže a ta odezva není úplně optimální, tak proto třeba má smysl začít uvažovat o botách s nižším dropem. A ono to všechno má nějaké své výhody a nevýhody. Ten nižší drop obecně je náročnější na achilovky a prášlachy v tom chodidle, protože ta délka toho došlapu je trošičku delší. Já sice vytlumím ten náraz přirozeně, nemám to propnuté koleno, ten zamčený kotník, ale dopadám hezky měkce a vlastně šlachy fungují jako úžasný akumulátor energie. Takže já jednak propružím přirozenou vlastně elasticitou toho lidského těla ten dopad, takže nemusím se spolíhat na tu tlumicí pěnu pod tím chodidlem a zároveň vracím obrovské množství energie. Jo, že svaly se starají jenom o zlomek do přední energie při tom běhu, drtivá většina vychází vlastně z té setrvačnosti, kterou mi nakumulují ty šlachy a pak mě zase vystřelí do dalšího kroku. Tak proto ta technika je nejen šetrnější, ale ve výsledku i jakoby ekonomičtější pro toho běžce. Když se snažím tady k té transformaci, tak ten nižší drop mě tam jakoby pomáhá, ale právě tím, že tu patu prošlapávám hlouběji, tak se mě docela zásadním způsobem prodlužuje zátěž na achilovku a tím pádem to může trošičku bolet, takže je důležitý k tomu přistupovat opatrně. A proto se třeba i ty závodní boty vyrábí s vyšším dropem, aby jsme snížili ten stres na určitou část toho lidského chodidla, potažmo té dolní končetiny.
Jo, a ty boty s tím vyšším dropem to prostě mají nějaké jiné nevýhody, jako je třeba jakoby horší stabilita v té patě, nebo, jak už jsem zmínil před chviličkou, ta komplikace v tom dopadu na ten střed, že to musím přetlačit nějakým dodatečným pohybem v tom kotníku. My se vlastně bavíme primárně o botách, protože ty jsi asi největší machar jako přes boty. Předpokládám, že to je takové tvoje primární zaměření. Když se budeme bavit ještě o botách, tak mě napadá, našel jsem si to, že jsi psal ještě článek docela zajímavý, protože to nás asi oba zajímá, protože my, když si kupujeme boty, tak hledíme i na váhu bot. Samozřejmě se snažíme to zredukovat na co nejnižší hmotnost, aby nás to moc neomezovalo, ale ty jsi tam měl přímo článek, kde jsi psal vlastně víceméně, že takový váhový rozdíl, jak je napříč těmi botami, noha není schopná rozpoznat, že ruce to poznají, nohy ne. Takže třeba ty osobně nehledíš při výběru bot na váhu bot. Je to úplně jedno. Obecně váha je samozřejmě fenomén napříč sportama, kterou jako všichni hrozně rádi řeší, protože lehčí samozřejmě znamená rychlejší. Je potřeba si uvědomit, že u toho běhání tohle funguje jen velmi omezeně. Je poměrně dobře zmapovaný, není to žádná novinka, ví se to už dlouho, že to, co jsi zmínil, já to možná jenom maličko doplně neupravím. Jak jsme zvyklí fungovat s rukama, tak samozřejmě tam máš vyvinutý mnohem větší cit. Takže když vezmeš něco do ruky a do druhé ruky bych si vzal plnou sklenici, tak okamžitě poznám, která je těžší, která je lehčí. Nohama tohle to celý život neděláš, takže když bych teďka přišel, zavázal ti oči, obul ti nějaký dvě boty, nebo respektive obul ti jednu botu, pak druhou, tak nejseš schopný poznat, která je lehčí, která je těžší. Jsou studie na to, že opravdu lidské tělo pozná to třeba jeden člověk z X, teďka nechci kecat, dá se to snad vyhledat. Takový ti, co malou nohama, že? asi nejenom, někdo na to může být trošičku citlivější, pokud se zvyklý ty nohy používat trošku víc, ale běžná populace opravdu chodidlama nevnímá ten váhový rozdíl. Krásný příklad teďka z poslední doby je třeba naše novinka od Innovatu Trailfly Max G300, což je bota, která je poměrně mohutná. A před chviličkou jsme se tady potkali s Dominikem Skokanem, vlastně jeden z taky top českých horských běžců, člen našeho týmu. A to je člověk, který v této botě hrozně rád běhá rychlý úseky do kopce, což by vůbec nemělo dávat smysl. Ale tím, že ta bota díky nějakým svým vlastnostem mu připadá svižná, tak mu vůbec nevadí, že tu hmotnost má vyšší. Jo, takže ta hmotnost je velmi těžko vnímatelná těma chodidlama. Zase třeba Ian Cordless, který píše poměrně renovovaný recenze na vybavení v angličtině, tak právě tuhle tu stejnou botu trošičku jako zhodil právě kvůli hmotnosti, že mu přijde, že po pár krocích přijde, že jako tahá nohy, jak kdyby to mělo 100 kilo. A je to v ostrém kontrastu s tím, co třeba o té botě říká Dominik. Jo, ale víceméně to jenom potvrzuje tím, že opravdu to vnímání té hmotnosti je strašně jako subjektivní a ve výsledku s tím číslem jako takovým nějak až tak moc nezáleží. Když se vrátíme k takovým těm tvrdým datům, jak to opravdu s tou hmotností je, tak zase není žádná novinka, že se ví, že 100 gramů hmotnosti se rovná zhruba 1% výkonu, ale v laboratorních podmínkách, což obvykle se promítne v terénu ještě s nějakým jakoby handicapem, to znamená, není to celý 1%, ale trošičku míň. A to se ještě bavíme o tom, že ten test probíhal tak, že vzali identické boty a zašívali tam olověný závažička. Aby opravdu to byl identický model, jenom jakoby uměle zvednutá hmotnost. On je pak totiž rozdíl, jestli ta hmotnost je soustředěná mezi podešvy, anebo ve svršku té boty, protože i to bude mít trošičku vliv na tu kinetiku. Ale obecně 100 gramů je extrémní rozdíl. Když se podíváte napříč tím trhem, tak 200 gramů má několik málo bot, obvykle silničních závodních speciálů, a zase na druhou stranu 300 gramů je opačný extrém, který ho dosahují čas od času nějaká krosovka, výjimečně nějaká silniční bota, ale drtivá většina bot se pohybuje někde v rozmezí 230 až 260-270 gramů, to znamená nějakých 30-40 gramů rozdílu, a to je 0,3-4% výkonu, což je věc, která jako foukne do tebe na rovince vítr a seš na stejném rozdílu. Takže na rozdíl od třeba silniční cyklistiky, kde opravdu ta váha, hlavně zase v kopcích, dělá radikální rozdíl, tak u toho běhání tohle opravdu asi nemá nějakým způsobem smysl řešit. A hlavně, co bývá problém, a co je potřeba si uvědomit při tom honění gramů, tak u bot platí jednoduché pravidlo. Čím lehčí ta bota je, tím méně vydrží. Jedno, jaká značka, jaký ty boty, obecně nízká hmotnost znamená buď
šetření, především ochrannýma materiálama a nebo používáním takových materiálů, které jsou hodně řídký, v uvozovkách nevím, jak to asi líp popsat, ale celkově jsou prostě náchylnější k mechanickému poškození. Takže když vím, že chci botu pod 200 gramů, tak ale musím počítat s tím, že vydrží zlomek toho, co bota, která třeba váží 240-250, a jestli mi stojí za to to obětovat, protože ty extrémně lehké boty obvykle zase bývají poměrně drahé. Druhá věc je ještě ta, hlavně když se zase vrátíme k těm horským závodům, tak ano, já mám nějaký benefit z té nižší hmotnosti, ale ta extrémně nízká hmotnost obvykle znamená nejen jakoby ten řídký nebo méně odolný materiál, ale taky, že toho materiálu celkově tam míň, co se týká zase ochrany toho chodidla, ať už je to mohutnost tlumení nebo přítomnost nějakých rock plateů a podobných ochranných prvků, které chrání to chodidlo před naražením, ostrý šutry, klacky, cokoliv. A když mám takhle ultralehoučkou botu a půjdu nějaký 5-kilometrový seběh, tak jestli si tam nemusím dávat bacha a nepoběžím ve výsledku o nějakých 15, 20, 60 vteřin pomaleji než botě, která je sice těžší, ale hrnu to tam hlava nehlava v plné rychlosti a ten čas zase naberu. Jo, takže je otázka, jestli opravdu ten benefit mi k něčemu je, jestli mě to ve výsledku víc nespomalí, než mi to přidá. Ti skoro ani nepouštím ke slovu, že teďka. Mám teď ještě jednu otázku, kterou jsem vyloženě taky chtěl, protože běh s trilovkama, ty jsi vlastně už zmiňoval, běh s trilovkama na asfaltu a běh se silničkama, nebo asfaltovka, nebudu říkat asfaltovky, spíše silničky, s trilovkama na silnici a se silničkama v trailu. Jaký na to máš názor? Už jsme trošku slyšeli, že jsi to tady tak nastínil, že jsi to už pokoušel, a jestli existuje něco, jestli třeba ze svých zkušeností znáš, že existuje nějaká jako univerzální bota, ty ho prostě víš, že můžeš jako vzít na tu silnici, můžeš jít do toho trailu a prostě, nebo prostě běžet nějaký smíšenou trať nějakou. Začnu od konce. Když přijde dneska běžec do obchodu, někdo, kdo třeba nejde po nějakým úplně konkrétním modelu, tak je obrovská pravděpodobnost, že řekne, já chci botu na silnici i do terénu, aby byla pohodlná. To jsou prostě tři. Samozřejmě aby byla lehká, ještě. Aby byla lehká, aby byla levná, aby byla nepromokavá, aby byla prodyšná a tak dále, ale maximálně 1000 korun. Maximálně. Ne, jasně, jako to už jdeme do extrému, ale co budete slyšet vždycky, nebo skoro vždycky, tak je prostě chci na tu botu. Takže ten tlak na výrobu univerzálních bot je hodně silný a já, když jsem tady v tomhletom odvětví se začínal pohybovat, tak de facto nic takového moc neexistovalo. Dneska ta situace je naprosto odlišná. Těch univerzálních bot je celá řada a v podstatě drtivá většina značek, nebo především značek, které se orientují aspoň trošičku víc na trail, tak mají v nabídce nějaký model, který je poměrně solidně univerzální. Zase je to spojené s tím, že dneska ty možnosti při výrobě, nové technologie, nové materiály nám umožňují dostat se tam, kde to ještě před 10 lety vůbec nebylo možné. Obecně ty běžecké boty neskutečně vyvíjí, je to stejně jako ve spoustě jiných odvětví a dneska opravdu je celá řada velmi solidních univerzálních bot, ve kterých se dá běhat tam i tam. Na druhou stranu je potřeba počítat s tím, že ta bota není silniční nebo trailová podle toho, jestli má hladkou podrážku nebo špunty. Každá bota má nějaké tři vrstvy, máme podešev, to je ta gumová podrážka, pryžová, pak máme mezipodešev, to je to pěnové tlumení, a pak máme svršek. To asi není potřeba nějak popisovat. No a každá tady z těch třech vrstev funguje specificky, nebo je navržená u těch kvalitnějších bot specificky do určitého prostředí. To znamená, když mám silniční botu, tak potřebuji nějakou hladkou podrážku, která bude držet na asfaltu, na mokré dlažbě a tak dále, aby to prostě neklouzalo a zároveň, aby se to nebrousilo, protože ten asfalt nebo beton funguje jako smirgl papír. Tlumení potřebuji mít měkký, pokud možno hodně svižný v té návratnosti energie, aby mě ta bota nebrzdila, netahla k zemi. A svršek nějaký maximálně odvětraný, lehoučky, protože nějaké nerovnosti spíš výjimečně a to usazení chodidla nemusí být nějak extrémně pevný. Takže i kdybych na tuhletu botu nalepil hrubý vzorek, tak pořád mám nestabilní, hodně lehoučky svršek a hodně jakoby takové rozměklé tlumení, které nebude moc fungovat na nerovnostech. Takže to prostě nebude fungovat. Musí všechny ty tři vrstvy fungovat dohromady. Nestačí mi měnit tu podrážku. A zase naopak trailovka, kdybych strhnul ten agresivní vzorek a nalepil tam hladkou podrážku, tak mám tlumení, které je mnohem tuší a pevnější než u většiny silniček. Tím pádem ten komfort půjde do háje a ten svršek je zpevněný
vystužený, když potkám nějaký šutr, klacek, cokoliv, tak nechci, aby se mi ta bota rozkubla, a když běžím nějakým korytem dolů, tak chci, aby ta stabilita byla dostatečná, což jsou zase věci, které zvyšují hmotnost, tím pádem i snižují komfort, třeba trošičku prodyšnost, a jsou to věci, které na tom asfaltu vůbec nepotřebuju. Takže tohle to jsou věci, které jsou de facto neslučitelné, protože požadavek, když si člověk sepíše na papír, co by měla splňovat jeho vysněná silniční bota a to, co by měla splňovat jeho vysněná trailová bota, tak v podstatě konstrukčně se rozcházíme úplně diametrálně a nedá se to sloučit do jedné boty. Na druhou stranu, jak jsem říkal, dneska těch univerzálních bot je celá řada a některé výrobní postupy nám umožňují dostat se do docela jako zajímavých výsledků, ale vždycky to bude o nějakém kompromisu. Když chci univerzální botu, tak musím počítat s tím, že ty silničky vždycky budou takové víc odsypat, lehčí, přirozenější v tom silničním tempu a v tom terénu zase naopak budou ztrácet na ty ryze trailové modely právě z hlediska třeba stability nebo přilnavosti. Jo, takže je to nějaká ta šedá zóna mezi tím a každá ta bota je v podstatě vždycky vyvíjena do nějakého specifického prostředí. Když se vrátíme k té první otázce, to znamená, jestli si v silniční botě běhat v terénu nebo v krosovce na silnici, tak na to už jsem asi částečně odpověděl. Ještě to spojím s tím, že mám zase celou řadu krosovek, ve kterých se potom asfaltu běžet dá. Není to úplně ono, jak v té silniční botě, ale jako dá se to. Ale počítat ještě musím s jednou věcí, kterou jsem neříkal, a to je životnost. Protože třeba ten vzorek u té krosové boty, tak kromě toho, že má nějaký agresivnější tvar, tak se vyrábí z jiných materiálů. Já to vždycky lidem přirovnávám k letní versus zimní pneumatiky. Prostě ta guma má na první pohled podobný tvar. Jasně, zimáky mají trošičku vyšší drážky, ale to je prostě rozdíl, který poznáte na mokru, ne za suchá. Ale je to o té směsi, která má úplně jiné vlastnosti. Jo, takže ta trailová bota obvykle je z výrazně měkčích materiálů kvůli lepší přilnavosti, ale tím pádem na asfaltu ji obrousí mnohem rychleji a zase naopak silnička má ten jemnej, lehkej, prodyšnej svršek bez těch ochranných prvků a stačí potkat blbě jeden šutr při prvním vyběhu a mám šlic přes tu botu, kterýho už se nezbavím. Takže tady je to hlavně o té životnosti. Jak jsem předtím říkal, že jsem běhal v těch huakách v tom terénu, tak tam to právě bylo o tom, že jsem věděl, že si tu botu můžu dovolit vzít jenom za předpokladu, že je fakt sucho a že mám jistotu, že ta trať bude úplně suchá, nebude rozblácená, protože jinak bych tam klouzal ještě teď. A druhá věc je, že i díky tomu, že ty boty testuju a mám jako možnost jich mít kvanta a nemusím řešit životnost, tak mě bylo de facto jedno, jestli někde rozkubu nebo ne, že mě v ní prostě běhlo, bavilo běhat, protože zrovna to tlumení vyhovovalo tomu, co od té boty očekával. Ze stejného důvodu třeba jsem si jednou bral právě na Grossgockner 50, tehda Crossclo Tinovate, bota, která už se dneska nevyrábí, právě kvůli tomu, že měla hodně agresivní podrážku, že nahoře bylo docela dost sněhu. Jenomže při tom závodě si běží nějakých asi 17 km asfalt nebo šotolina a počítal jsem s tím, že ty špunty prostě ohobluju. Ale zase byl jsem s tím smířený a obětoval jsem tu životnost té boty tomu, abych těch středních 20 km v tom blátě a v tom sněhu měl jistotu, že se tam nikde nezrakvím a hold, prostě je to nějakým kompromisu, že na tom asfaltu ta bota pak dostala šíně zabrat a když jsem je pak zul v cíli, tak byly, jako i byly úplně fungl nový a v cíli teda musím říct, že rozhodně nevypadaly jak bota po 60 kilometrech. No, to úplně ne, ale jako hladká. Neměli k tomu daleko. Je to brutus potom vždycky, jak tím běžíš. Já jsem běžel jednou vlastně s talonama Krkonošovu stovku a tam je jeden seběh 10 km čistě po asfaltu a to, jak jsem se na to podíval potom, tak to bylo úplně skoro zhoblované. Tam já vždycky říkám lidem, že prostě potom zůstává černá čára za tebou na tom asfaltu, jak to brousíš. Zvlášť jako Crosstalon je bota, která používá úplně ultraměkou lezečkovou pryč, právě kvůli tomu, že to bota cílená na orienták, respektive do bahna a ta přilnavost je tam opravdu zásadní a nečeká se vůbec pojít po asfaltu, takže každý kilák jako je hodně cítit. Na druhou stranu potkáš hrozně moc lidí, já tomu říkám jako Crosstalon ve verzi silniční, že vlastně ty boty jim hrozně vyhovují a oni v nich běhají všude, ten vzorek za půl roku zmizí a oni to mají jako silničku de facto. Jako hodně tak orienťáku funguje, co tak vím, že to prostě vezmou sem tam do terénu a potom z toho udělají silničku a běhají v tom silničním. Což jako zase dá se, ale není to jenom o tom vzorku, protože mít silničku se svrškem z balistického nylonu, který je extrémně pevný a poměrně málo prodyšný, mně osobně přijde jako trochu etý, ale proti gustu. Žádný když putat, přesně tak. Pojďme teda dál, jelikož jsme teda hodinkářská firma,
tak se zaměříme trošku na hodinky. Teď vidím, že máš teda model Vantage V2 Polar. Myslím, že se podíváme na naše zaměření, co máme. A jak to teď vnímáš vůbec, současnou éru chytrých hodinek, současnou nabídku, jak ti pomáhají hodinky? No, pomáhají. Já bych asi měl říct, že hodně, ale ve výsledku... Řekni svůj názor. Já jsem hrozně jednoduchý uživatel. Ano, mám V2 na ruce, což je v podstatě jeden z top modelů od Polaru, který má obrovské množství jako tréninkových funkcí, měří ti tu regeneraci, stres v organismu, navrhuje ti to tréninky, říká ti to, kdy máš jíst a pít a tak. A já v 90% času ty hodinky používám tak, že mačknu start na začátku tréninku a pak stop v cíli a pak se podívám na stravě, jak jsem běžel. Jo, takže já v podstatě zase teďka v posledních pár let mě velmi vyhovuje Polar právě tomu, díky tomu, že nepotřebuji některé chytré funkce, které třeba tato značka úplně nemá. A na druhou stranu v tom sportu pak je na ně jako spolech a nemám důvod měnit. Na druhou stranu spoustu nejlepších výsledků, nebo obecně jako to, s čím jsem byl pak nejvíc spokojený, tak jsem běžel třeba úplně bez hodinek, anebo jenom s obyčejnýma stopkama. Že dneska je ta doba taková, že tohle to je nástroj, bez kterého se neobejdem. Já bych bez hodinek dneska už jako neudělal ani ránu, ať už je to na tom kole navigace, sleduješ průměrný tempo, já nejsem moc na ty dlouhodobé statistiky nebo na nějakou podrobnou analýzu dat, ale potřebuji vědět, když vypnu po tom tréninku ty hodinky, kolik jsem běžel. Vlastně když to nevím, tak to stálo za prd. A pak samozřejmě to si nějakým způsobem srovnat s tím, co je člověk zvyklý, segmenty na stravě a tak dál, takže jako na tomhle nebudu lhát, jsem závislý jako 99% další jako sportující taky, populace. Taky počítáš, co není na stravě, to se nepočítá, jo? Ne, úplně jako 100%, ale pokud je to aspoň trochu možný, tak to samozřejmě na té stravě okamžitě. Pokud tam není jednička na segmentu, tak se to tak prostě není vončo. Takže je to jak s těma telefonama, taky to de facto nepotřebujeme, ale ta doba je taková, že proč by ses okrádal o ten komfort a ty benefity tady těch hodinek, takže tak. A pro spoustu lidí, kteří třeba v tom sportu jsou noví, tak je tam hromada funkcí, které jim pomůže nějak třeba racionálně zvládnout ten trénink, protože ty smart coaching funkce napříč různýma značkama dneska jsou na takový úrovni, že ti to pomůže opravdu velmi pěkně se zorientovat v tom, jak trénovat. Na druhou stranu hrozně moc lidí se na tom stalo závislých až jakoby nezdravým způsobem, že je potřeba to nějakým způsobem kombinovat racionálně s vlastním vnímáním toho svého těla. To třeba v momentě, kdy dáte někomu běžet bez hodinek, tak velmi často je schopný předvést mnohem kvalitnější výkon, protože najednou prostě nečumí každých 30 vteřin na ten displej, jestli běží 3,53 nebo 3,51 na kilák, ale snaží se víc vnímat ten svůj dech, to svoje tělo. Já poslední dobou běhávám jakoby trasy právě, které jsou takový zvlněný a de facto na ty hodinky už se moc nedívá. Na té rovině, když se jde kvalita, tak jasně potřebuji si hlídat nějaký konkrétní tempo, ale i ta schopnost jakoby vnímat tu intenzitu té zátěže, tohle to nejvíc vnímám právě třeba na tom kole, protože tam ti to reálné číslo nic neřekne. Když jedeš na bajku v terénu, tak jestli jedeš 10, 11 nebo 14, nemám teda vaťák, který by tomu zase nějaký jako větší význam, ale takové ty basic metriky ti vlastně nic moc neřeknou a ty sám si musíš říct, je to už moc, nebo ještě můžu přidat, nebo je to tak akorát, protože třeba i tím, že jsem primárně běžec, tak ta tepovka, kterou mě to ukazuje, tak mě toho moc nepoví, protože napříč různýma sportama samozřejmě ty prahy a intenzity zátěže jsou úplně jiný. Že je ideálně nějakým způsobem to kombinovat, aby člověk měl možnost ověřit si všechny ty hodnoty ideálně teda v reálném čase, využít všech těch benefitů, těch chytrých hodinek, na druhou stranu nebýt na tom úplně jakoby závislý a mít aspoň trošku vlastní hlavu. Říkám, při tom závodě, teďka zrovna jsem byl na duatlonu minulý sobotu a prostě tam se běží 6 km 20 minut a borci tam na čele prostě v podstatě běželi přilepený na tom displeji a furt si to jako kontroloval. Tak to mně přijde pak už jako zase opačný extrém, no, kdy se z velmi dobrýho sluhy stává zlý pán. No a co si teda myslíš o běhání podle vatu? Myslím, že to má Polar jako jeden z mála na zápěstí a myslím, že si dokonce i měl možnost vyzkoušet street, takže si s tím nebyl úplně nadšený. Já nevím, jestli o tom chci mluvit. Nadšený nejsem, na rovinu. Asi to nechci nějak úplně rozebírat, je to platforma, takhle jinak, začnu úplně jinak.
Vaty ze zápěstí v Polaru si myslím, že mají k dokonalosti daleko a jejich reálné využití je spíš minimální. Může to být zajímavý doplněk k některým jiným metrikám, ale ve výsledku ta hodnota, kterou to dává, nepřináší nic moc úplně zásadního. Ono je to daný tím, že to vlastně počítá z té GPSky, není to jakoby vyloženě vaťák, tak jak třeba v případě toho stridu. Takže tam je to takový složitější a silné stránky Polaru jsou někde úplně jinde než ve vatách. Je to jo, poměrně sexy téma, takže je fajn, že to tam je. A poslední dobou se o tom dost mluví, takže jako určitě dává smysl, že to Polar implementoval. Tady je třeba obrovský problém v tom, že běžecký vaty nebo běžecký výkon je takový jako black magic. Jo? On vlastně nikdo neví, jak to funguje. A dneska existují tři platformy, které to měří, možná už i víc, nechci kecat. Ale Polar to má, Garmin něco takového taky zkoušel. Pak je Strit, respektive Strit v kombinaci s Korosem. Ty hodnoty mezi sebou nejsou zaměnitelné, protože každý využívají k měření vatů jiný výpočet, že to není měření, to je vlastně kalkulace něčeho a probíhá u všech třech značek úplně jinak. Takže na rozdíl od silničních vatů, kdy dva úplně odlišní lidé, když si srovnají ten svůj výkon, zvlášť přepočítaný třeba ve vatech na kila, tak dostanou čísla, které jako jsou tvrdý a není nad tím vůbec co diskutovat, tak v běžeckém světě tohle nefunguje. A nejdál je tam asi ten Strit, který opravdu to s tím výpočtem je nejblíž něčemu, co by se dalo označit jako měření. Je tam pár jako zajímavých myšlenek za celou tou platformou, hlavně ta přenositelnost výkonu ze silnice do terénu. Já s tím úplně happy nejsem z různých důvodů. Zkoušel jsem to vlastně od loňského podzima do letošního jara. Přijde mi, že ty benefity tady té platformy nejsou možná tak velký, jak se snaží jako vyhypovat. Určitě si to svoje uživatele najde, vím třeba Tomáš Míka, jeho tréninková skupina, která to implementuje v tréninkovém procesu poměrně úspěšně, ale i třeba sám Tomáš někde publikoval docela zajímavý feedback, že měl kluka, který ho připravoval na silniční desítku v hodně slušném čase, a klučina trénoval podle vatů, trénoval primárně v terénu, to znamená tempo pomalejší, ale výkon stejný, což dává smysl, protože ten terén prostě ti neumožní jakoby transformovat ten výkon do té maximální rychlosti, protože propadáš se do té hlíny, do bahna, kameny, kořeny a tak všechny ty věci, co tě zpomalují. No a byl jako výborně připravený podle všech testů nebo testovacích běhů, pak šel na tu desítku a totálně tam zhořel. On běžel přesně ty vaty, který byl zvyklý běhat v tom tréninku, ale to tělo, kromě toho, že bylo zvyklý podávat ten silový výkon, tak nebylo zvyklý na tu rychlost toho pohybu. Jo, takže on běhal v tréninku ty kvality, dejme tomu, teď jako si budu vymýšlet, jo, jenom pro ilustraci, třeba 3,40 na kilák, nebo 3,30, 3,35 a pak ten závod měl běžet 3,20. Jo, takže sice ta fyzická náročnost pro to tělo byla velmi podobná, ale tím, že on vůbec nebyl naučený, to tělo vůbec nebylo zvyklý fungovat v takovém rozsahu pohybu, protože samozřejmě pro tohle tempo při té kadenci musíš ten krok udělat trošku jinak a totálně tam jakoby zhořel. Takže ta zaměnitelnost taky není úplně 100%, protože když chceš prostě běžet dobře na silnici, tak musíš běhat dobře na silnici. A jasně je to nějakým způsobem jako přenositelný ten výkon, ale dobrý nezapomínat na to, že jsou to úplně odlišné disciplíny se spoustou specifik a nejlepší způsob, jak se na něco připravit, je prostě trénovat v těch podmínkách, ve kterých pak budeš závodit a tohle ti Strit nikdy nenahradí. Jo, tam pak druhá věc je jakoby to srovnání toho výkonu, rovinatej versus kopcovatej profil, nevím, no, nějak jsem tomu nepřišel na chuť. A plus jako mě tam nejvíc asi vadí ta nečitelnost, protože u GPSky oni třeba hodně argumentují tím, že je to mnohem přesnější než GPSka. Tak ta odezva v tom reálném čase je opravdu superová, já jsem to nejvíc používal právě kvůli tomu, když jsem chodil nějaký těžký úseky, tak abych měl jistotu, že když se podívám na ten displej, takže vím, jaký tempo tam svítí a že to tempo odpovídá realitě, což u GPSky se ti ne vždycky stane, že prostě z principu fungování GPS a podobných systémů, tak sice to přesně měří pak jako nějakým dodatečným přepočtem vzdálenost, ale ten real time hodnoty nikdy nebudou úplně jako 100%, byť ty značky na tom hodně dělají, tak prostě vždycky to tam trošku skáče, i když pak ten kilák ti pípne přesně tak, jak by měl. Takže v tomhle ten Strit má jako obrovskou výhodu.
Na druhou stranu z hlediska třeba přesnosti měření, já jsem fakt takový autista v tom, že běhám furt ty stejné trasy. A naprosto přesně na jednotky metrů vím, kde mě ty kiláky budou pípat, protože prostě startuju furt na tom stejném místě, běhám furt dokola, ta trajektorie se liší naprosto zanedbatelně. A dlouhodobá zkušenost s hodinkama je taková, že ty hodinky, pokud není zrovna nějaká totální anomálie, což se stane jednou za čtvrt roku, tak pípají přesně tam, kde čekám, že pípnou. A s tím stridem ta přesnost jako velmi často nebyla větší, ale dostával jsem se paradoxně i jako do větších odchylek. Ale ono to s tím souvisí, že sice on strid má poměrně agresivní marketing právě z hlediska jako přesnosti měření, ale i když člověk pročítá ty zahraniční fóra, tak tohle je zrovna téma, který spousta uživatelů má za to, že by se mělo upozadit, že jako může to být nějaký benefit, ale je to tam takový jako jak kdy. A to, na čem to stojí a padá, tak jsou primárně jakoby ty vaty a jejich přínos. Takže mě třeba pak i trošičku vadila právě tady ta nečitelnost, protože u té GPSky, když mi ustřelí, tak to vidím na té mapě. Takže když ti ustřelí strip, tak vůbec jako nevíš, co se stalo, a pokud běžíš nějakou trasu, kterou neznáš, tak de facto nemáš šanci jako objevit nějakou tu anomálii, to mě trošičku vadilo. Vím, že co se týče toho stridu, tak to jsou tak trošku emoce, tak by zase přišel trošku něčemu jinému, a to je to, že vlastně rád bych užil toho, že tady máme někoho, kdo taky třeba recenzuje ty hodinky, tak by mi zajímalo, jestli by si dokázal nějak srovnat vlastně jako současnou scénu, co nabízí ty chytré hodinky. Neříkám, že máš říct, jako která značka je nejlepší, ale třeba nějak jako lehce srovnat, a třeba můžeš zabrousit, řekněme, ke srovnání třeba s čínskými modely, jestli jsi měl nějakou zkušenost s nimi. Takhle. Hele, tady je to hrozně jednoduchý. Celý je to o zdrojích. Takže Garmin prostě je o parník napřed, protože vývojová finanční síla Garminu umožňuje věci, které třeba Polar nebo Suunto nebo Aikoros nikdy nedosáhnou. To se krásně projevuje v mapách, v NFC placení a v podobných věcech, protože pokud prostě za sebou nemáte ten kapitál, který vám umožní investovat do tady těch technologií, platit licence a všechny tyhle ty srandy, tak není šance to do těch hodinek dostat. Takže tady má Garmin oparník, obrovský náskok, který se snaží ostatní značky kompenzovat nějakýma sport-specific funkcema v Polaru. Jsou to především ty smart coaching záležitosti, který má na poměrně zajímavý úrovni. Koros cílí zase na extrémní životnost baterie. Suunto... Já jsem čekal... Necílí na nic. Suunto nevím, teda, no. Suunto je takový autista na trhu, to si jede to svoje. Suunto si jede to svoje, no. Přišli jsme na to. Nevím, no. Příště to zkusíme. Zkusíme to dál. Musíme si pozvat nějakého zarytého Suntiáka. Já jsem Suunto mýval hrozně rád. Já jsem měl Ambity trojky, to byly nejlepší hodinky, jaký jsem kdy měl. No. Pak přišli Spartany, tak to bylo velký špatný, že jo. A pak Suunto sedmičky, kdy jsme viděli, že si velice jako citově zabarveně popsal. Tam bylo něco jako zoufalá doba, si žádá zoufalé činy nebo něco takového. Ale to nebylo z mojí hlavy úplně, protože když si přečtete recenzi nebo preview od DC Remaker, jasně, on taky asi není úplně nestranný, tak on tomu říkal krásně, to jsem výraz, ten jsem neznal do té doby, než jsem si to přečetl. Hail Mary, to vychází někde z amerického fotbalu nebo tak něco, a že tam prostě hodíš nějaký úplně šílený balón a může to skončit jenom dvěma věcma. Že to prostě chytne proti hráč a dá z toho lehkej bod a seš úplně v háji, anebo to nějakým záhadným způsobem prostě dopadne a uděláš jako totální zázrak a jako zaskoruješ. Jo. Takže prostě buď a nebo, prostě to tam švihneš dopředu a čekáš, co se stane, a jsou jenom dvě varianty. Prostě totální propadák anebo totální výhra. Jo, takže... Proto asi i ten komentář k těm sedmičkám, což je i věc, kterou jsem tam málo kdo čekal, protože prostě značka, která je orientovaná extrémní outdoorové aktivity, survivaly, extrémní životnost baterie, to nejnáročnější prostředí a tady ty survivalové funkce, tak jako kdo by od nich čekal smartwatch, který běží na Androidu, jestli se nepletu. Takže se všema negativama, který tady ta platforma přináší. Jasně, je tam i spoustu pozitivních věcí, právě tam tak trošku jako odrbali ten přístup k tomu NFCčku, k hudbě a ke všem dalším věcem, který by na jejich vlastní operační systém nikdy nedostali. Na druhou stranu prostě jsou to hodinky, které musíte nabíjet každý den. Že jo? Takže to je něco, co většina Suntiáků asi úplně neocení. Jo? Ani to placení tam stejně nejede, tak... Já jsem to přestal sledovat, jako to věc to vedlo na trh, takže se přiznám, ani nevím, jak se to dál vyvíjí, jestli tam proběhl nějaký update nebo tak. No, to je jedno. Každopádně, když se vrátíme k té jakoby původní otázce, tak říkám, jako Garmin prostě těží z toho, že ten kapitál v té firmě je na takové úrovni, že si může dovolit věci, které si nikdo jiný dovolit nemůže.
a ostatní se to snaží prostě lepit, jak se dá. Polar prostě atletická značka, triatlonová značka, Sunto skoro sem cílí spíš na ty extrémně dlouhé aktivity a ty funkce, které představují, tak jsou směřované tímhletím směrem. Pak už je na každém, aby si vybral to, co mu sedí nebo nesedí. Ono takhle. Já věřím tomu, že drtivá většina zákazníků nebo potenciálních uživatelů je na tom úplně stejně jak já. Dáš hodinky na ruku, pustíš start, pustíš stop, pak se podíváš na nějaké základní metriky, podíváš se na to na Stravě nebo na nějaké té platformě těch hodinek a tím končíš. V tu chvíli dneska jakákoliv tady z těch zavedených značek je na tom víc než dobře. Dostalo se to jako na úroveň, která je prostě špičková, když to srovnám s rokem 2010, tehda Timexy, Global Trainery nebo Run Trainery, tak to byly úplně prvopočátky právě export testů, které byly první hodinky, které jsem měl kdy možnost mít na ruce, ještě nebyly moje. Pak právě přišlo Sunto s Ambitama, což bylo jako totální revoluce. No a pak přišly Fenixy trojky a v podstatě hegemonie Garminu té doby, která se jen a víc prohlubuje. Nemám úplně zkušenost s nějakýma čínskými hodinkama, mám zkušenost se Samsungem, ale to už je taky pár let zpátky. A to jsem se teda musel hodně přemáhat, abych ty hodinky jako uprostřed běhu nehodil do škarpy. Ale ono to zase souvisí s tím, že to bylo, jednak to byly jako prvopočátky, věřím tomu, že dneska už to taky poskočilo pár generací, bude to někde trošku jinde. Ale to jsou hodinky, které jsou sice hrozně pěkný a to propojení s tím chytrým telefonem nabízí jako na velmi slušný úrovni už tehdy, ale z hlediska sportovních funkcí to bylo jako velký špatný. Tam na 10-kilometrém běhu mi to naměřilo asi 12,5 kiláků a tepovka lítala od 30 do 250 a takové věci, takže s tím jsem nebyl úplně happy. Třeba si takové tepy měl, kdo ví? Jako tepu hodně, ale úplně nevím, ne, zase tak málo. Takže pokud bych dneska uvažoval koupit nějakých jako sportovních hodinek, tak bych rozhodně šel do nějakých z těch 3, 4, 5 zavedených značek, které na tom trhu jsou. Ta cenová relace je dost široká na to, aby si tam vybral de facto každý, ať už je to začátečník, který do toho moc investovat nechce a chce opravdu nějaký basic funkce, nebo někdo, kdo vlastně si připlatí, ať už je to za ten design. Co si budeme povídat, Fenixy, drtivá většina lidí si nekupuje kvůli tomu, že potřebuje všechno, co ty hodinky umí, ale protože se jim prostě líbí, proč ne, když na to ty peníze mám, jsem ochotný do toho investovat, tak jako jen houšť. A vlastně od nějakých 5 do 25 tisíc těch hodinek tolik, že nemám asi důvod jít do nějaký jako neověřený verze, se kterou pak pravděpodobně budu mít problémy. A ono, tohle to vždycky dopadá tak, že si pak stejně koupím něco dražšího a výsledku vyhodím peníze. Peníze jako zbytečně z okna, protože doma budu mít krám, se kterým nejsem spokojený. No, mi napadá, a pořád takovou zrovna testuju Apple Watche. Mám je na sobě poprvé, abych se přiznal, že jsem to... Tak máš nějakou zkušenost s Apple Watchi? Apple Watch jsem na ruce nikdy neměl. Chceš je půjčit? Musím si nějak zvládnout. Jako Apple používám. Nejsem nějaký zarytej Appleista, já si třeba SEčko kupuju kvůli tomu, že je to jediný malý telefon a zároveň se dá sehnat za bezkonkurenčně nejnižší peníze jako v této kvalitativní relaci, takže já paradoxně kupuju Apple, protože je levnej, ne protože je to sexy. Ale zase Apple Watch jako nemám důvod vůbec nějak vyhledávat, protože to jde trošku jiným směrem, ale zrovna včera jsme se bavili se současným kolegou, který historicky měl na starosti tady sales pro Polar v Čechách. Mm-hmm. A když ho budu citovat, říkal, až jako Apple začne dělat outdoorové hodinky, tak budou všichni ostatní jako škrabat brambory, protože ta platforma, která tam je neuvěřitelně silná, propracovaná a i z hlediska sportovních funkcí je s tím obrovské množství lidí spokojených a není to moc vytknout. Je tam pár věcí, které by se třeba dali doladit. Nevím, jak je to teďka v té poslední generaci, ale obecně ta úroveň je velmi slušná a i třeba z hlediska kvality měření optického senzoru, jestli se nepletu, tak Apple Watch vychází dlouhodobě jako na totální špici. Takže jakoby to jádro je tam a oni až vlastně jednoho krásného dne budou chtít otevřít ten outdoorový segment, který roste neskutečně a je finančně hodně zajímavý, tak si myslím, že Garminu naskákají jako hodně vrásek. Jestli se můžu zeptat úplně, jako nechci od tebe nějakou predikci, ale myslíš si, že to přijde? Že Apple jednou přijde s tím outdoorem? To je čistě nám jako hypoteticky. Jako, ale takhle, ještě před týdnem mě to nenapadlo, ale právě po rozhovoru s tím Honzou jako si říkám asi jako
Docela to dává smysl. Mohlo by být, no. Těžko říct. To, pak ale když to, fakt oko ovládne, no. Když to vidíš, teďka jsem třeba viděl právě nějaké ještě neveřejné novinky od jakoby jiných značek, právě třeba od Polaru nebo nějaké nástěny i jinde, a ten outdoor všichni otevírají. Ono obecně, to není jenom o hodinkách. Outdoor je trh, který má neskutečný finanční potenciál, protože je nějaký procento běžců, ale procento těch turistů, hikerů, lesců, čehokoliv je násobně větší, takže samozřejmě ať už jsou to boty, bundy, kalhoty, hardware, hodinky, cokoliv, tak do toho outdooru se tlačí čím dál víc značek, který ještě nedávno vůbec s tím neměl nic společného, takže bych asi nebyl překvapený, kdyby i Apple touhletou cestou šel. Co tam kluci v Kalifornii vymyslí, to se necháme překvapit. Tak jo, máš ještě nějakou otázku? Já myslím, že jsme probrali snad úplně všechno. Vždycky se každého hosta ptám na konci, jestli ještě nějaké moudro nebo cokoliv, co bych si chtěl říct. Třeba lidi neběhejte s trilovkama na silnici nebo co takové. Lidi neběhejte. Takže takhle to chci ukončit. Jediný, jako co, jestli mám teda, jestli ze mě má něco vypadnout, tak prostě vždycky by člověk měl mít kritické myšlení, neslepě prostě poslouchat to, co jde kolem něj, protože to obvykle jako cesta do pekel. A s tím mě souvisejícím napadá, nevěřte svým kamarádům. Jo, že to bylo vždycky to nejhorší, s čím jsem se setkával, nebo setkávám do dneška, tak jsou právě tady ty jakoby subjektivní doporučení. Jo, to je prostě tak, jak se mě na krámě ptali lidi, a co byste mi doporučil vy, nebo co byste si vzal vy, to je úplně jedno, prostě jako to, v čem bych běhal já, je naprosto relevantní. Jsi někdo úplně jiný, vypadáš jinak, vážíš jinak, běháš jinde, a moje doporučení pro tebe je naprosto relevantní. Jo? Samozřejmě z pozice toho prodejce se pak snažíš cítit do kůže toho zákazníka a upravíš jakoby to doporučení jemu na míru. Ale když se zeptáš tady kámoše, který běhá už x let a přece tomu rozumí, co má za oblíbený boty, tak on může mít úzký chodidlo a běhá po asfaltu, tak ti doporučí Adidasky, jenomže ty jsi mu neřekl, že se chystáš na B7 a že máš jako tlapu 10 cm širokou, takže to asi nebude úplně to pravý. Jo. Takže tady ty pozitivní reference jako od kamarádů jsou sice jako fajn, ale vlastně vůbec fajn nejsou. Když se nebudeme bavit o kamarádech, tak ty si myslím dokonce, podle mě to není tak dávno, zase psal článek jako nejčastější dotazy na Facebooku, na které by se nikdo nikdy neměl ptát. To je v podstatě přesně to stejné. Jo. Ano, dneska nemáme ty kamarády, tak máme Facebook, ale princip je vlastně to stejný. Jo. Ptát se kohokoliv jiného, co já si mám obou, co, pokud už nemám nějaký soubor parametrů a nechci třeba jenom zúžit výběr, tak je prostě nesmysl. Jo. Obecně přenositelnost subjektivních věmů z boty nebo z čehokoliv těch hodinek je to trošku jednodušší, protože tam prostě řeším, jako co to umí, co to neumí. A jasně, může mi to nesedět na ruce, ale to už jsou relativně detaily, ale minimálně u bot nebo vybavení dalšího, batohy, oblečení, tak jako tohle prostě to, co sedí mně, může, ale nemusí, taky, může, nemusí sedět. No, to je zase kapitola úplně jako sama pro sebe. Takže tak. Dobře, tak z naší strany už je to asi všechno. My moc krát děkujeme, myslím, že to bylo hodně přínosné. I my jsme se něco určitě dozvěděli nového, což nás velice těší. Takže ještě jednou moc krát teda děkujeme. Já jsem, pokud jste teda doposlouchali až do konce, kdo nás posloucháte nebo se díváte na YouTube, tak jsme za to moc rádi a mějte se hezky a čau. Mějte se, čau. Díky za pozvání, ahoj.